Dobrý den, vážení diváci. Oznamujeme vám, že odbor školství a památkové péče Městského úřadu Tachov a ředitelství mateřských škol v Tachově, ulice Prokopa Velikého, Pošumavská, Sadová, Stadrocká a Tršová, si vás a vaše děti dovolují pozvat k zápisu do mateřské školy pro školní rok 2020-2021. Zápisy se uskuteční na každé mateřské škole v souladu s právními předpisy a školským zákonem v období od 2. května do 16. května 2020. Zápis proběhne bez osobní přítomnosti dětí a zákonných zástupců ve škole. Přihlášky podávejte, pokud je to možné, datovou schránkou, e-mailem s elektronickým podpisem, poštou. V krajním případě osobním podáním ve škole po celou dobu období, ve všech mateřských školách v Tachově pak jednotně ve čtvrtek 7.5.2020 od 10 do 16 hodin. Veškeré informace podají ředitelky mateřských škol. Děkuji vám za pozornost.